Dala si do vlasů, kde hladívám tě já. V tomhle smutným světě si má naději na míru, že nebe modrý ještě smysl má. Vzhledem k tomu, jak lítáte mu balónu, právě, že se nám něco říkalo. Ty jsi zdrhla, Lence. Víš to? Kde je? Bílá. To je líheň, sbírají se vajíčka, bažantí, ty se ukládají špičkou dolů a pak se dají sem do líhně. To je na 1200 vajíček a každých 8 hodin se to takhle otáčí. A je to proto, co je ve vajíčku pod skořápkou? Ne, tam je bílek a žloutek. Tak je to proto, aby se žloutek nepřilepil. Tady jsou 22 dnů, bažantíci se líhnou po 24 dnech a domácí, tadyhle to jsou vajíčka domácích slepic, ty se líhnou po 21 dnech. Tak takhle to tady je a pak se dají dolů. No. A podívejte se, vajíčko, bažantík má takhle na zobáčku zub
A podívejte se, co tam je. Co tam je? Kuřátko. Takhle ho dostaneme ven. Vidíte ho? No. A tady je 12 hodin, aby oschlo. Jo, takhle tady zůstane. Vidíte, jak jsou oschlá? Tak. No to nechám ještě pro další exkurzi. A budeme moci potom pohájit jeho trvalému držení. Jenom pro zajímavost. V roce 1994 Jiří Švec vytvořil traťový rekord časem 37,9. Začneme v kategorii ne to nejmladší, protože celkovým vítězem se stal Jiří Miřejovský. Prosím Jiřího Miřejovského. A každý závodník si jde vybrat cenu. 2034 Michal Majonoš. Máme? Na prvním místě v kategorii muži 45-54 Petr Ulich. Kategorie muži 55-64 první místo Vladimír Vacarda. Ne, to je tombola. Další kategorie muži 65-74, první místo Jiří Javurek. A kategorie nejstarší muži, první místo Jindra Bělčík. Táňa Mitelková. Pak si vydá cenu. Kategorie ženy do 34 Klára Šimáková první. Ženy 45 a více Anna Krátká první místo. Junioři první místo Vojta Bílek. A juniorky první místo Lenka Rozinková. Druhé místo kategorie 35-44 Hejl Radek. Jde to hrát? Druhé místo kategorie 20-34 Tomáš Heller. Druhé místo kategorie 45-54 Jan Vejběra. Josef Siegel. Druhé místo kategorie 65-74 Stanislav Grof. Druhé místo nejstarší kategorie Stanislav Doležal. Druhé místo ženy Kateřina Rozinková. Druhé místo kategorie 35-44 Eva Vejběrová. Druhé místo
místo kategorie starší Zdenka Jonášová. Druhé místo juniorky Leona Kubasová. Druhé místo junioři Vojtěch Švec. Třetí místo muži 20 let Vítězslav Šolc. Třetí místo muži 35-44 Marek Kincl. Třetí místo muži 45-54 Jarda Mazač. Třetí místo muži 55-64 Petr Eliáš. Třetí místo muži 65-74 Václav Golbach. Třetí místo muži 75 a více Franta Sedláček. Třetí místo kategorie ženy do 34 Kateřina Chmilařová. Třetí místo ženy 35-44 Dita Štěpánová. Třetí místo ženy 45 a více Hana Hellerová. Třetí místo juniorky Lucie Švecová. Třetí místo junioři Petr Šolc.